Jo, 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 radši jo. On bude mít moderátor žízeň dneska. Si myslím. Jo, a boty tady jsou, bude krásný. A se přezuju. Budu pustit televize, prosím tě, mělo by to. Jo, můžu pustit signál už, jo. Ono je tam ještě prdlajs. Jo, to přesně. Ale když jsi to tady nečel, teď tím hodně zmál. Já. Ale to není kamera, on má foťák. Jo, to už tam napsaný není, že se může... To je falešně jak prase. Kdo pa to zpíval? To bylo z playbacku, Eva a Vašek. Změně zpěváky. Tak, přátelé, teď zkusíme... Tady je hezký filtro. Sluchátka. Novinka. Nebudem ti říkat, jak to v očích máš, tam ti zpíváš, život tu žíváš, co víc si přát. Komu se nelení, komu se zelení. Tak, to je spadlý.